vám ukážeme rekordní vrasčitou na dílku. Tříletá fenka anglického buldoga porodila v Chrastavě 11 štěňat. Ta už povyrostla a fena před nimi doslova prchá. Jsou to totiž malí otesánci připomínající soudky. Vůbec jsme tomu nevěřili, co to, my jsme s ní byli na císaře, a takže vyndávali jednu po druhém a bylo to nádherný. Bylo to nádherný, vůbec jsme tomu nevěřili, že tam není ještě nějaká jiná fenka. Jsou to pohodoví psy, opravdu můžu říct, do každé rodiny, ať je to rodina s dětma, ke starším lidem, k sportovně založeným lidem. Už teď se dá poznat, který zvířátko je klidnější, který by se hodilo k dětem, který je akční, který bude vyžadovat trošičku víc třeba toho běhání. Anglický bulldog se v minulosti využíval k zápasům s medvědy a býky. Vznikl křížením mastifů a teriérů. Dnes se buldoci chovají hlavně pro výstavy. Chovatelé toto plemeno přetvořili z agresivního bojovníka na přítulného společníka. Jsou inteligentní a švičurený. Ona se v nich traduje, jakože jsou takový, jakože chrochtaj a chrápou. Je to pravda? Chrápou. Chrápou a prděj. Chrápu, jak který pes je, naše ksira chrápe hodně a Iriska skoro vůbec, minimálně, jo, ale některý psy, opravdu statný velký samci, ty chrápu hodně moc, víc jak chlap. Nevím, na koho mlaskám večer, jestli na manžela nebo na psa. Romana Prošková, Genus Plus.